Tak já tady stříhám video z velikonoční období, kdy jsme byli s klukama v Chorvatsku na štolinách a s hrůzou jsem zjistil, že mi chybí půl dne, když jsme byli na Krku. Nevím, jak je to možné. Prostě to není nikde nahraný, uložený, není. Tam zrovna toho nebylo moc, ale o to bylo výživnější. Prudký sjezdy, hodně, kamenitý. A došlo tam vlastně k lehkému poškození motorky u Petra, kdy narazil při sjezdu, se natrefil mezi kameny veliký a ohnul úplně řající páčku. Naštěstí jsme měli s sebou Ondru, který vzal hasák a prostě narovnal to. Takže oprava lehká, bylo to v pohodě. A při tom netrefení se do mezery trefil tu řadí páčku a ještě botu, kde si vlastně utrhnul půlku podrážky. Ta se následně potom lepila. Scháněli jsme lepidlo a pak se to lepilo. To, jak se to lepilo, to nahrané je, a ty šatoleny a ty pěkný výhledy z toho Krku, ty tam prostě nejsou. Mrzí mě to, ale nic s tím nenadělám. Takže omlouvám se všem, i vám klukům, co jste byli, co jsme byli společně, no a i divákům. Měl jsem sdělat, ale takže půl tam není, je tam vlastně až když jsme byli v druhé půlce na obědě a zase pokračování dál. Tak, pokračujeme, jedeme dál. Mrzlinka, ale tamhle vidím mrzlinku. Jdeme na to? Ostrov Krk. Já to melu s kosem. Ostrov Krk. A jsme tady na jídle kon a něco pojíme a pak jdeme dál. Jo. Dobrou chuť, uši. Dobrou chuť. Co to máš? Špízy. No tohle se s ním, tak to jako můžu jít spát. Sátko na špejli tady mám. Svíňu. Sviní pobyli, jo. Svíně jsme pobyli, klobásky. Toto tak, není Istria, že? Jdem na to. Tak nerený, jsme plný úplně a jedeme. Ponta tam nás vede na jedno pěkný místo tady. Kontakt. Jeli jsme na Hulodovo Palace Hotel, to je opuštěný hotel na ostrově Krk, který byl vybudován na přelomu 60. a 70. let pro nějakého amerického podnikatele, stálo to 45 milionů dolarů tenkrát. Byl otevřen v roce 72, měl by to být nejluxusnější hotel ve všech socialistických zemích. Fungoval někdy až do na přelomu tisíciletí a byl se napojit uvnitř. A je to tam vlastně, není to nějak ještě moc devastovaný, je tam plno zachovaných věcí, prostory uvnitř, koberce, kresby na stěnách. Na to, jak to vypadá zvenku, tak uvnitř to ještě vypadá celkem slušně. Kuba Libre je třeba? Kuba Libre? Borovička? Borovička nemám! Nemám borovička! Tak. Tam fajné rakie,
Rakie bolí hlava. Bolí hlava, rakie. Rum kvalitní. Rum plus brufen. Bumba humba. Bumba humba, může bumba, být. Na mikra, bumba humba. Do politraku. Tak Petr, jak trefil šutr, tam jino. Petr, jak jsme upravovali motorku, tak trefil šutr a trefil to i nohou a urval si podrážku. Schání lepidlo nějaký lepší, aby mohl tu botu zlepit. No, páté odpoledne, no. Tak jdem, druhý pokus. Kamer do rieky? Před riekou, jo? OK. Bahous nalezený, tak Petr jde koupit lepidlo na boty a... Cože? Říkám, ty jdeš koupit lepidlo na boty. Počkáme něj. Jak bych to nestil, tak si někde budu volat. Co? Chcete čouskaná nebo po dálnici? Co? Koupil jsi? Koupil jsem, no, něco takového. Kaž. Ale máš je to vidět? Je po sedmi, to vytlačíš ruku. Sedmičku, no. Jsem vytlačíš. Tak, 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 jsem měl koupit pistoli ještě, ne? Ale to si jde pěkně, ty bys tam dali. Nějak vytlačím šoféry. Mohu ze stoličky. Já jsem pohodlnej, už jsem nikdy bylo takový lepší. Tam někdo, třeba domácí bude mít. Ježíš Maria. Ty by bylo nejhorší, myslím, že zpráví, protože se s nožíkom na těch slov. Tlačit to ne, nechce to ne. Říkám, že jenom na tlačit to nějaký. Jasně robí, ne? Že nikdo mamuta nepozná, ty kokos. Ukazoval jsem mu obrázky a povedal mi, že on se mnou bude bavit iba chorvatsky. Tak mohujeme bejt do piče. To ten prodáváš tam, jo? Ochota je hovado. Pri trhu kenkách jsem se pýtal, každý má postal jinde. Je to tam natrepe, stolička znovu. Extréme, extréme, kurva. 600 kilo na metr štvorcový. No. To má 6 kilo na centimetr. A co s tím bude dělat? Přemýšlím, kurva, to tak, no, mě to vytáhne. Teď jsme o tom mluvili, že jsi měl koupit ještě pistoli. No to. Tak, lepidlo sehnaný. Koupili jsme to lepidlo a jedeme zpátky už na ubytování. Teď si koupíme něco k jídlu, něco pití a pojďme ještě k hotovu. Otvoriš tu špičku o zem. Tak. Tam to musí veľa, aby sa to roztlačilo po tých bokoch. Tu ti lepilo, jo? No, aj taky asi vole 100 let.
Jako musíš oželet to, že to tam bude na bokoch vidět to biele. To nevadí, to je to. To má držet teda. Nějaký moní zapad. Fak. Dobrý, počká, tak já tam dám oto. Co ti ono je, protože jsme to bude tlačit, to jste nedali, co ti znám zmačku. Zkoušaj zeber nějakou plechovicu alebo něco. Koš? Co bude pre ochoři? Co bude palit ochoři? To uvidíme po maturovi. Musíme zužitkovat zbytku. No je to dobře. Jako tam nemáme co. Dneska třetí den. Vstali jsme, od nás budil vítr. A dneska fouká jako hodně. Tak to nepadá, jo, ale jsou tam vlny a fučí jako dneska opravdu hodně. Posunali jsme školní ráno. Ondra, náš nejzkušenější parťák ze Slovenska, nám udělal snadní výbornou. A teď se oblečeme, sedneme na motorky a vyrazíme. Tamhle, jak jsou ty, ten horizont, tak tam pojedeme někde, nahoře. Takže jde se oblíkat a za chvíli na motorce. Ten vítr strhával hladinu takovým porivama, že se dělala duha na hladině. Na různých místech víry a duha, často jak jsme jeli po tom obrží, tam byla vidět duha přímo na hladině. Nastavené. Kdyby byl nějaká aktivita, tak dostaneš, tak pokoukám se. Jdem. Tak ukáte, co tady máte. Ty vole. Mahavica. To je hezké. Motele, jak jsme byli. A my tady no jedině, tam je iba jedna. Malá pěkná. To je pěkná. To jsme celkom pěkný kus prešli, ale keď si to tak zabere. No, včera. Pojde ten most, tak víte, kdy má. Znáči to tým apilom a porazí tyto navigácie. To je dobrý. Tady pěkný. A tamhle to je Rožumberg za... Tam ty struby to vypadá jak umělý na železničním modelu. No když to je model, že to je. Tady máš ukládací půl tamhle.
pěkný výhled. Včera jsme jeli tamhle most. Děkuji tamhle. Co jsem užil taky tam tu lagunu. No, no, tamhle jeli. A tam jeli jsme zapadli. No. Tam byla tak kurvaní. No, no. Měli problémy. To je pak výhled. Už to vidím. Hmm. Říkáš, postavili hrad v údolí, veď? Dobrý, že boli ledivý. My jsme tady parádní den. Skvělá a vede sem malichá svatka. Thank you.
Teď jsem zapomněl zapnout kameru, byla taková těžší pasáž a čekáme ještě na Petra, který teda nakonec nahoru nejel, protože ta cesta byla z kamenitá a on měl senční gumy, takže by to asi těžko zvládal, asi by tam padal, to se rozhodl to obět, no a my jdeme dál do hor a však se podívejte. My jsme ve finále vole a zastavíme se u závodu. Asi po 10 kilometrech docela kamenitý šotoliny, ale krásných výhledů. Jsme dojeli zpátky dolů a tam byla přes celou cestu závora, která nešla obět. Tak jsme tam hrabali v rohu, odstraňovali kameny, aby jsme tam vůbec se protáhli s motorkou. Tam jsme zjistili, že Jirkovi padnul tlumič ze svodů po těch kamenech. Ale měli jsou nějaký nářadí drobný, takže to jsme na místě opravili a za nedlouho jsme se stavili na oběd. Dobré. Potáhněte ho naspět. Vone se ho daj. To si to musí poposlat. Když to preskočí, tak jsme to 14, 15. Tak jsme dorobili. Blbě jako? 12 to prvně. To nevím člověč. No to nemám. Tohle to. To je velký. Kombinačka má ovnu, že? Kož to to? To vůbec. 14. 13. Míra má nás na pokoji. No a pokoji mám všechny kluče. A golovku dokonce. Futroxy. Kombinačky, ale to asi nevydržíš, viď? To mám blitky toho. Takže já to nemůžu s tím to povolit. Já s tím musím. A já jsem tady od toho, abych radil. Ty máš dohled odborný teď. Jo, já jsem ten odborný dohled.
Dělá to dobře, teď utahuje už doprava, tak jak se točí doleva, je to špatně. Paráda! Ale balíme. Je to tam občas? Ok, ale jestli nechceme. Děkuji. Já jsi říkal, ty to je brutální. Ty to tam poprepínal, dalo ti to otvorit. Jo. Zbalíme. A jdeme na hoř. Jsme tady uprostřed někde louk lesů, narazili jsme jednu malou, pěknou tenhle restauraci. Vaga, jak se to jmenuje? A oni tu mají český... Vagabundia restaurace. Český dělníček, ale. Čau. A slovensky nemají. Slovensky nemají. Koukni se. Velké minus. Radku. Čekám, čteš? Když nemám brejle, takže mi to je úplně gumno. Mám ti to přistatit, to bude čítat, než od vrchu. Tak jo. Pršut to bude asi pstruh. Tak to se ne. Potom... Ne, pršut to je pršut. Máš 10 deka, to je maso krajine. Šunka. No, usušený maso. Polevka podledení na one, nabídky minestrone. Máme strano, toto moc po česky není teda. Já jsem si tu klobásku, člověče. Já moc hled nemám, mě bude stačit klobásu. Já taky. Ale Michal Italii, jsem vypadá dobře. Polipu ne. Musím natočit jídlo. Ty vole. Po 3 hodině čekání. Ale to takový vydatný to je jako. Kdo? V životě tady nebudu. Já se ženu nikdy. To není.